Takže čávec lidi, já jsem u novýho videjka. Dneska tady máme mega rentěra a vylušti si výhru. Chtěl jsem 140 milionů, psal jsem to i vlastně k nějakým komentům, co se mě ptali, co budou příště nebo něco takovýho. Pod minulým videjkem jsme se nějak dohadovali a na Facebooku. Chtěl jsem 140 milionů, ale jak to bejvá u mě vždycky, přišel jsem na poštu a jak naschvál, prostě zase všechno vyprodaný. Jako jsou tady jináčí prodejny, ale já jsem sebou si nevzal auto, chtěl jsem se projít a takovou dálku potom znova se už mi nechtělo jít. Tak jsem prostě vzal tohle mega rentěra, já nevím proč. To prostě, já se takhle dohadu na tom, co koupím do příštího dílu. A to musí být nějaký týpek, který se vždycky sebere a řekne, jo, takže ty bys chtěl 140 milionů. Los Sando do příštího dílu, jo. Tak jo, a běží na poštu, přiběhne na poštu a máte los 140 milionů? Jo, jo, máme. Tak mi dejte všechny. Vy cože, já jsem si šel, že chcete všechny. Jo, všechny. A na co je chcete? To je jedno, dejte mi všechny. Takhle to nějak určitě je. No nic, my jdeme na tohle. Dáme si vylušit si výhlu. Už jsme to neměli dlouho teda. Dlouho jsme neměli vylušit si výhlu. A pak tady toho dlouhá, no. Je to, a to mega rentěra, já nevím, jestli jsme měli. Rentěry jsme měli, ale nevím, jestli jsme měli to mega rentěra. To já jsem teďka sem nehodil světlo, doufám, že to nebude tolik vadit. Teďka na to koukám, že jsem si sem, že jsem to neosvětlil. Ale snad jo. Tak to ten jeden díl, co vydržíme. Vylušte si výhru, nevím, jestli to všichni znáte, je tady i plno nových lidí, tak je to vlastně, stíráte písmenka, hledáte tady, když máte celý slovo vyplněný, vyhráváte tady částku, která je u toho slova uvedená. Takže nic nějak těžkého. Plno lidí píše, že se jim tenhle ten typ losu nelíbí. Plno zase, že se jim líbí, nevím, ale to už jenom péčko máme to. Nevím, já bych řekl pravdu, mně se teda tak nějak extra ten los nelíbí, jo. Nebo jako nebaví mě, je to takový. Ale hodně se o něj píšete, tak proč by ne? Dali jsme vlastně, když jsme dělali celý díly jenom vlastně s tím losem a to byly fakt dlouhý díly, protože já vždycky, když jsem našel ty písmena, tak to byla hrozná doba. Tak. Tak. Ale to ačičko, no jo, to tam bude hodněkrát. No a jsou tady vyřádkovaný, tak to je parádička. Ještě Elko by to chtělo. Elko, máme 10 litrů a jdeme domů. To by nebylo špatný. Ypsilonko. Ypsilonko, Tak to má blbě nasvětlení, jak mi teďka furt připadá, že to mám rozmazaný, ale snad na Erko. Taky ne, kurňa. Dělej T. Tak péčko, potom by to mohlo být. Mohlo by přijít péčko. Měli bychom 100 pádil, to by nebylo špatný. Stovku a pádil, no má se sčítaj ty výhry. Když máte dvě slova, tak se vám sečtou. P, p, p. K jako kemr. K jako kurva drát. Všechno. No tak, máme už jenom dvě písmena, pojď. P. Yes! Uhuhu! Je to tamši. Péčko. Péčko, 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 oh yeah, stopáďo doma, stopáďo, hnedka první los, co znám, ještě Elko, pojď, ještě Elko, Cčko, škoda, škoda. No, setřel jsem snad všechny, no parádička, stopáďo doma, máme losy za 200 páďo, stopáďo jsme vyhráli, doufám, že na tom rentěre taky něco bude, nebylo by to špatný. A fakt si myslím, že tenhle ten velký máme poprvé. Tohle dlouhána jsem ještě neměl. Tenhle vypadá docela hustě. 5 milionů dostanete hnedka, když vydáte tu hlavní částku, když jsme našli třikrát symbol R-ka. A plus tomu 100 000 měsíčně na 5 let. Takže máme plajznou na roku 5 milionů a ještě 100 litrů měsíčně mám dávat. To je masakr jako svině. A pak je tady ještě další hra a tu musíme najít 3 stejné symboly. A vyhráváme částku v poli výhra. Takže tady vlastně jiný symbol, než to R-ko není výherní.
Musí být tři, jo, takže ne, ty, oni tam určitě budou, jsou tam vždycky, protože jakoby o to se snížejí ty výherní čísla, takže vždycky tam jsou asi třeba dva, nebo minimálně jedno, to erko. Takže se neradujte, když tam najdu jedno erko. To ještě nic neznamená, musí mít tři. 41, 4, 20, 32 a 45. Na příští díl bych chtěl trezor. Co máme? No jistě. Vůbec nic. 12 teda. Ten bych chtěl, protože jste mě na něj nalákali. Strašně moc lidí ho posílá do alt výher. A on má docela dobrou pravděpodobnost, právě ten trezor. Tam myslím, že je docela dobrá pravděpodobnost výhry. Tady ten má... Kolik ten má vůbec? 1000 kusů, teda 1000 milion kusů a 326 tisíc výherných losů, takže je zhruba 1:3. Jeden ze tří prostě vyhrává. Já doufám, že budeme mít zrovna ten třetí, ten jeden, co vyhrává. 43! Nicht. 6! Ne. Tak pojď, 48! Osmička. Osmičky. 38? Ne, máme 32. Team one. No tak. Kde seš? 35? Ne! 25? Nine. Tak teď už se trošku bojím. 17. Vypadá to špatně už. Ne, vypadá to vůbec dobře. Ani to... No tady je, teďka jsem to chtěl říct, že to erko tady ani není. Tak pojď ještě dvakrát erko, budu spokojen. Ne. Jak se psali, že hodně jsem teďka se vyprdnul na ty tresty. Což je pravda, já myslím, že to i nějak tak vyšumí, jo. Jak jsem byl nemocný, ale nevyšumělo, takže musíme na ně teda najít zpátky. Jež dneska. Dneska. Dneska nemusíme, dneska máme stopáďovou výhru, takže pohodička. Ty bude nic. Poslední. Řádeček, 13 terák. Já mám vůbec nic takovýmhle počítám. Safra Porte. 42? Ne. A to už jsem myslel, 32, už jsem měl takovou tu naději. Takovou tu malou naději. A ono ne. Ona mě to zklamalo. 5. Tyvo. Přesně nad. A 33. Jasně, když máme 32. Takže tady nic. Tady bychom museli mít tři stejné částky, symboly. Takže máme tady Doom. Pak tady máme Doom. A dělej Doom. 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 Debilní mince. Pardon, ještě trošku rýmička zapracovat, takže tam by bylo cykilka. No nic, tady jsme teda vyhráli prdlajs na tom mega rentierovi, i když byl mega, tak jsme vyhráli mega prd. A na tomhle využší svý výhru jsme vyhráli 100 páďo, takže parádička, aspoň něco. Jsme teda kilko v mínusu, ale je to lepší. A setřeli jsme to docela rychle, a já když jsem to dneska vyzvedával, tak mi přišel tady dopisák. Tak jsem si říkal, že ho otevřem, já jsem ho teďka jsem ho otevřel, před videem. Tak vám ukážu, co tam bylo. Bylo tam tohle. Nic víc. Byl takový pootevřený, tak nevím, jestli z ní něco nevypadlo. Přečteme si tady. Dopisák. Ahoj, doufám, že ti tenhle dopis přišel. Posílám ti pár losů, které jsem vyrobil. Právě to mě zarazilo. Ne jenom to vyrobil s tvrdým i, ale spíš mě zarazilo to, že... Mi píše, že mi poslal pár losů a tady byl jenom jeden, takže nevím, jestli nějaký nevypadl, jo? Je možný, že nějaký vypadl. Mám na tebe pár otázek. Za prvý. Teda, zde. Zde. Pane, zde! Za první, kolik tě je let? Je mi 25. Za druhý, jakou práci jsi chtěl dělat nebo děláš? Kromě natáčení. Už jsem to říkal několikrát. Je to vlastně i v asku, mohli bychom udělat ten novej ask teda, abyste se mě zase zeptali, na co vy chcete. Protože mi taky posíláte takhle hodně otázky, takže bych udělal nějaký, já nevím, 5-minutový ask, ale to je jedno. Zpátky k otázce. Já dělám programátora, jsem programátor CNC strojů
Do toho vyučuju technický kroužek na základní škole, to je moje druhá práce a třetí práce vlastně na živnost, jak je tohle, tenhle ten YouTube, to už je jen takový spíš koníček, to není práce. A za třetí, jaké máš auto? Stříbrný a momentálně odřený, protože přítelkyně chtěla zajet do garáže a netrefila se. Ne, mám v normálně Škodu Fabii kombi, takže pohodička, takový pěkný normální autíčko. S pozdravem Jonáš Luc. Prosím, podívej se na můj YouTube. Kouknu se na to. Víte, že já to neukazuju ve videu, takže jsem ho neukázal. Kdybyste chtěli vidět, mám tady jeho autogram. Přišel mi jeho podpis. Johnny. Takže hrozně moc ti děkuju, Jonáši. Strašně moc. Tady máme vlastně, já jsem neukázal ten los. Tady máme bohatý YouTuber 23. Proč 23? Já mám 21. Najdi 3 stejné částky a vyhrávat žádnou částku. Hlavní výhra 201 700 Kč. CZE. Taková zajímavá částka, 201 000. Já to teďka ani stínat nebudu, protože tam určitě vyhraju. A já nechci, abyste viděli, kolik vyhraju, abyste mě potom nevykradli nebo něco. No je, za vám hrozně moc děkuji za to, že koukáte. Na příští díl teda vezmu asi ten trezor a k tomu dám zlatý rok nebo něco takového. No a se s váma loučím. Zatím čau, ať to stírá.